Dámy a pánové, naším dalším hostem je Marek Adamčík. Marek Adamčík je mladý, talentovaný, stoupající herec ve své kariéře. Teď budete hrát na Vinohradech, jsem koukal, že jo? No, budu. Už tam hraju dokonce. Nebo hrajete? No tak se vám daří? No, daří. Daří se mi. Jste rád? Kdo by nebyl, že jo? Jsem rád. Já jsem vlastně teď velmi rád. Teď se mi vlastně hodně dařilo a jsem hodně rád. No tak to jsem rád, že jsme to takhle chytli. No. A dva věci, prosím vás, to se mě vždycky zdá docela důležitý, já myslím, že ne každý je hercem, nebo každý k tomu nepřijde. Stejně byste chtěl být hercem, toužil jste potom? No já jsem k tomu, ten osud mě k tomu tak jako vedl už od malička. Jo. Ale já jsem nechtěl právě být herec, nebo jsem tak, já jsem to bral jako koníčka, protože jsem jako malej už hrál a to, ale jenom jako neprofesionálně. A potom to dopadlo až tak, že jsem zjistil, že jsem ve čtvrťáku na gymplu, že nevím, kam půjdu na vejšku a že se podávají poslední den přihlášky na vysokou, na ty umělecké školy, tak jsem si podal na DAMU, že to teda zkusím, jako když... Jo. No a pak, když jsem se dostal teda na DAMU, tak bylo rozhodnuto, že to zase vlastně zkusím. No a tak vnímáte to, ono to má určitou náročnost, ta profesa, ale tak ve vašem věku to ještě nemusíte tak vnímat. A třeba je to určitá náročnost psychická a pro chlapa dvakrát bych řekl, protože žena k tomu má nějak podle mě blíž. Myslíte? No tak už to jak se líčí žena, že jo? Žena se líčí, když není herečka. No to jo, ale zase... Jako já k tomu má blíž? Takže žena na nás hraje něco. Jakože žena pořád hraje. No tak ale možná to je pro ní těžší, když potom musí ještě hrát, že hraje. Jako. No, nevím. Ale myslím si, že pro muže... Tak takhle, mládí tak moc ne, protože je to určitý druh vyžití, zábavný. Mm-hmm. No. Pak jako, když je člověk starší... Tak to... už je mu to trap... No ne, to je tak pravda, že přijde už... režisér starý jako vy, že by mě režíroval, je to divný, ne? Mm-hmm. A to se říkal... vám třeba stalo už, nebo ne? Ne, ne, to si hlídám. Jo? No nebo on pak řekne, Krauzi veselej, nebo něco takového. Jo, energii. No, energii, na což by mu člověk musel říct, a kde ty vole, jako, no. Ale, tak si myslím, ale tak někdo se k tomu nikdy nedostane, k takovému rozporu. Já jsem někdy s tím zápasil. Já jsem neměl... Tak jste ještě čerstvej, ne? No právě, no. Mně se to teprve bude... Ze mě bude pak ten medvěd až za 20 let, jo. A vy máte nějakou slovenskou přítelkyni, že jo? Mám. A ona chtěla nějak, abyste ji tady zmiňoval, že jo? No, já jsem... Kdyby jste byl tak laskav a udělal to... Tamhle, tady sedí, tamhle sedí. Aha, dobrý večer, těší nás. No. Já jsem se o ní chtěl zmínit, protože ona mi tak vyčítala, že se o ní málo zmiňuju, což... Ne, tak kdybyste ho tak hodný a zmínil se o ní. No, tak to je moje... To je moje přítelkyně Simonka. Simonka. Je bezvadná. Já jsem si právě uvědomil, že je skvělá, protože... Teďko! Teďko, jak jsem vás poslouchal. No já taky, parádní. Jako. Protože jsem, ona normálně uklízí ponožky, jsem zjistil. Což dřív to nedělala, ale od té doby, co je se mnou, tak to dělá, což mě přišlo... Ne, to je pozor, jako jestli skvěle. To dělá z lásky, tak to je jedno. Právě, že to dělá z lásky. No. Má sbírat prostě kousky chleba z té pohádky. Nebo pak jsou tyhle ty uzurpační typy, co dělají, že to jako je čurbes, který se musí uklízet. Ale... A se Simonkou jste spolu jak dlouho? No chvilku, vlastně chvilku, od minulých prázdnin, no. No a tak to jde už, ne? No tak je to tak, zatím jsme se tak poznali. A bydlíte spolu jako? Jo, teď už spolu bydlím. Paráda. No. A ona je ze Slovenska, Simonka? Jo, ona je z Bratislavy. Aha. A stará se o vás jako, myslím, jako hospodyňka trošku? No to ne. Tak jde. No vy jste úplně překvapený z té otázky, jako. Vy jste nenáročnej takový? Jako já nejsem náročnej na tohle starání, já jsem náročnej na jiné věci. Takhle, prostě. Jaký starání jste měl na mysli, když jste říkal, že na něj nejste náročnej? No na takový jako hospodyňka, jako že by, aby bylo navařeno. Ne navařeno, jídlo stačí. Nebo aby bylo, jako když není jídlo, já si obstarám jídlo. Ne, to chápu, jo. A chápu. Když není jako, já nevím, uklizeno, tak já i uklidím. Jo, takhle. Mně se právě líbí, že my to máme tak... Jo, čili vy to všechno obstaráte a ona vám zdobí ten příbytek. Ne, my to máme úplně, že to obstará zrovna ten, kdo... Kdo může. Jako chce, no, jo. Mně to přijde dobrý. No tak to je to raný stádium, to se změní potom. Pak se...
Ono, když pak zjistíte, že posledních 20 let to vycházelo na vás, tak najednou... No teď, když hrajete na Vinohradech, no, tak to vypadá dobře, že jo? Televizi děláte. No, no, jak jsem říkal, teď je to dobrý. Jo. A teď, no, teď se těším na... Máte na Simonku, že jo? No já jsem, no opravdu. Vy to říkáte úplně přesně. No, to šlape všechno. Teď je o to takhle, některý ženy jsou na to háklivý, takhle o nich muž mluví na veřejnosti, jo. Já jsem jí říkal, že oni budu mluvit jo, jo. Tak moc, že si bude přát, abych už o ní nikdy nemluvil. To jste řekl, jo. Jste udělali dobře teda. No. Tak to jsme to vzali moc rychle. A máte nějaký nevyladěný rozpor se Simonkou takovej? Máme spoustu, Jo, něco se našlo, to se ale, divím. No, no, to se stává. Opravdu? No. A co pa to je? No, jako my máme, to je taková celý soubor rozporů, ale mně se právě, jo. Tak zase, kdybychom nic neměli, tak o čem bychom se bavili? Ne, to je pravda, to je pravda. Mně se právě líbí, že my to dokážeme řešit, jako. Ne, tak to je protože pečka. Jsou pak ženský, se kterýma máte rozpor a ten prostě máte a konec. To jste zažil? No, to jsem zažil. A to je blbý. No a to je, to je. Ale... A to taky zažil, no. Jo, no. A s tím nic nemá, protože ne, sám nic, to neutáhnete. Nic neudělá, no. A žijete s ní dál, co? Třeba. A nebo ne, že jo. Ale no mě... nebo ne, no tak pak řešíte jiný rozpory s jinou ženou no, zase. No právě, ne. Takže nemá cenu hledat ta, jako ženu, která, se kterou nemáte rozpory, protože ta je... Ale nenajdete ji asi. No, to by musela být jako ve vegetativním stavu. Nebo, no. Ale je dobrý mít takovou ženu, která ty rozpory s váma dokáže řešit. Řešit. A co jste tak vyřešili už, jako si vzpomenete na nějaký úspěchy? Bára chce něco říct? Já jenom, jestli se můžu zeptat na ponožky. Já jsem právě říkal. To jsme tady řešili, jsi neslyšela? To si řešil se mnou. Já bych se tady zeptala s dovolením Marka, tady, jestli o tom chcete mluvit. Jestli no, ne, tak já jsem totiž, nebudu mě ty prudit, ponožky jo? Přijdou úžasná věc, protože z ponožek se stal takovej no. Zajímavý téma napříč jako naším mediálním prostorem. Protože vím, že pan Drahoš se jako omlouval svojí ženě, že ty ponožky... No to už je úplný vrchol. Vždycky, když se někoho zeptáte... A já tak, ať si to dávají na hroby, pak ponožky, až si tak... No, to jsou tady takový největší zlozvyk naší kotlině, že ty ponožky. No jsou symbol to... a pojem jako nějakého no. Soužití. No a jak to u vás teda no, je právě ponožkama? U nás to bylo tak, že Simonka jako ponožky nechávala. Jako svoje. Nechávala na zemi. Vaše. Ona. No Simonka šla nechala její. Svoje. Její. To můžu snad říct. Máte nějaký spor? No. Nějakou drobnost? No to, tak jak to řešíte? Jako o tom konverzujete? No. No. Tak dlouho, až dojdete k nějakému řešení? No, nebo dokud jeden z nás už není tak vyřízený, že si jdem lehnout. A máte vy tam nějakou vůdčí roli, nebo máte nějaký oblíbený recept svůj vlastní? Jak třeba takovou krizi mladých partnerů řešit? Já jsem zjistil, že dobrý recept je, nebát, jako, je to, možná to bude znít jako kliše, ale fakt to funguje. Nebát chtěl říct, prostě... nebát se, ale chce se přitom. No, ne, protože nechci, aby to vypadalo, že si tady, že tady cituju nějaký příručky, ale myslím na, si, to na... že zjistil jsem fakt, že je dobrý říkat i ty věci, které nechcete tomu partnerovi říct. Jako, protože ztratíte tu pozici právě. Jo, třeba... To právě mě zajímalo, co třeba. No třeba řeknete něco, co vlastně z vás dělá trošku idiota. Jo? Že jste něco spletl, nebo něco ano, jste ano. Zapomněl, nebo... Ale nemusíte to přiznávat, protože ne, můžete říct, že... To můžete. No, můžete to svést na něj a tak. Ne, to přiznávat tohle, jo, no, ale no? Pak jsou takový závažnější věci, který je otázka, jestli je dobrý je přiznávat třeba, no. Já myslím, že jo. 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 Jako, teď co myslíte? Kom? Třeba, že jste utratil všechny peníze. To je dobrý přiznat. Jo. Na to se přijde. Na to se přijde dřív nebo později. No ale máte šanci ještě chvíli přežít, že jo? Ale jakmile to řeknete, no tak je rozhodnuto. Tak je rozhodnuto, no. A jak to máte s financema se Simonkou? Zatím si to vedeme každý po svým. Každý to bývá nejlepší. No. Jo, a jako když něco potřebujete společně, tak si to koupíte? Tak si to, když něco společně, tak si to koupíme společně. Společně s tím, že kdo to zaplatí teda? Ten to pak mu to zůstane. Co mu to pak zůstane? No a co říká Simonka tomu, že jste herec? Já myslím, že to teda
že to neměla v plánu chodit s hercem. No ale, jo, no tak jak no, je mohla mít plán, že jo? Už si zvykla. Ona má pocit, že nejsem takový ten typický herec pořád ještě. A já třeba taky mám ten pocit. Tedy. Jo, a čem myslíte, že slyšíte o typických herců? No, že... Nebo ne, je taková, nebo nevím, mám pocit, že ty herci bývají za takový, jako, že to střídají hodně ty holky. Často. Kolik vám je teď? 30. 30. No, tak to ne, no jasně. Ne, tak já jsem no, si jenom takto. No, je možný, že taky budete střídat, no, to se nedá. Tam je ten, to prokletí té profese, že jo? No, tak oni střídají všichni zase. To ne, tam poznáváte pořád nový partnerky a máte s nima manželský scény a já nevím, co všechno. No, no, no. Hrajete v seriálu Domácnost, pak si říkáte, tohle je lepší než to doma, že jo? No. Tak ono, když děláte někde náměstka, máte 30 let jednu sekretářku, co byste měnil, že jo? Nevím, no post no. Asi musíte... Post byste změnil, no to leda, no. Taky to dělají, ale... Ne, tak ono je to daný taky tou profesí, která nabízí tu... Jo, no právě, no, takže myslím, že to většinou nebejvá první volba jako těch uvědomělých dívek si chodit s hercem, že v tom nevidějí jako... Jo, ono to je takový, no, že no. Bude přelétavé. No právě. Že to je nemravná profese trošku se tak... No, tady vždycky jo. Se křičí, herec kandiduje jako do no, politiky. Šaškové. Jo, prostě. Jo. Zatímco Inža, který prostě udělal nějakou ekonomku nebo co, tak to je jako kofr. No. Ten ví všechno, hele, a herec ne. No, ale tak to jsou takový přežitky, to taky... Koukám, vy máte ponožky? Nemá. Ne, no tak že ne, spolu, že ne. Spolu žijem už půl roku, tak... Čili vy jste to takhle vyřešili? Napojujeme. Že jste oba bez ponožek? Ne, to jsou takový ponožky, co nejsou vidět. Tohle? No. No takhle blbý je, že jsou vám vidět i nohy tady v tom pozadu, jako. To si schovejte, protože ono to pardon. Vypadá divně, bosí nohy takhle. Ale jako, nevypadá, to už, Honzo, to už... To se líbí tobě, ne, jako, to ale... Ne, to si zaspal dobu. To už právě dávno není, jak to bejvalo. Dneska i muž může jít holou nohou do společenské boty, no, do mokasíny a má třeba uvnitř ponožku, která právě není vidět. Já vím, že může tohle všechno... Ale není dobrý v televizi, když ti tak čouhá holá noha. To už právě se toleruje. Zeptej ale se pana u vás Špačka, doma se ne, to toleruje. Zeptej se pana Špačka, odborníka. Si tam díváte na telku, hele, tak vám to je jedno, ale takový konzervativnější, jak si... Mně to teda nevadí. Tobě? Mm-hmm. No, kdyby ti to vadilo. Ty máš komplet bosí nohy, ale u dámy je to něco jiného. Vlastně, když to schrnu zpátky, tak jediný problém byl ty ponožky teda. Boci monky, od vás nic. Ne, ode mě, no ode mě nic, no. Je vidět, že jste si pokoušel vzpomenout. To si sem pozvěte Simonku zase, ta vám bude vyprávět. No, tak my si příště pozveme Simonku. Marek Adamčík. Marku, když tak pití je tady, tady děkuju. Máte skleničku. Ještě... Můžete nalejt Báře, ale ta to nebude chtít. Můžu vám nalejt? Můžete. No. Děkuju.